to dneska dva góly, trošičku rozdílný, tak ten první ti tam připravil Vampy dobře, ten druhý byl hlavně o tvém důrazu, tak zkus mezi nima trošku popsat ten rozdíl. Tak ten první mi to nahrál vlastně mezi čárky Vampy a já jsem měl celá spoustu času zamířit. Tak jsem zkusil na pravou nohu vystřelit, padlo to tam a ten druhý vlastně, tam to byl Chumil před bránou, to jsem jenom dorazil, ani jsem ten puk neviděl, pak jenom, že to je v bráně. Pak vlastně na mě naskákali ty hráči, jak tam byl zase takový zmatek trošku. No. Dostal si tam pěknou masáž a dostal si ji několikrát, tak je to hodně tvrdý před tou brankou? Jo, tak před brankou to vždycky bolí, ale zase se říká, že před bránou padá nejvíc gólů, že jo, takže a dneska vlastně to bylo i vidět, ten gól druhý. Ale tak to je playoff, tam prostě musíme být před tím gólmanem, jinak ty góly nedáme. Kromě dvou gólů si dneska byl několikrát na trestní lavici, tuším možná třikrát, třeba i čtyřikrát, tak seš v tom vině, nebo třeba ty zákroky některé úplně nebyly na vyloučení? No, tak byl jsem teda čtyřikrát vyloučený a asi, no, myslím si, že třeba asi ten třetí to nebyl faul, nebo rozhodčí tak posoudili, no, ale tak já takhle prostě hraju, je to vyhrocený, tak oni provokují, my se snažíme jaký provokovat, no, tak určitě, ale bych neměl být čtyřikrát vyloučený, to je strašně moc, no, to si musím dát pozor na příští zápas. Ta série se nese samozřejmě ve velkém tempu, jsou to dva top týmy. Je to tempo ještě rychlejší na tom našem úzkém kluzišti? Myslím si, že určitě dneska to bylo teda rychlejší oproti hlavě, ale my jsme zvyklí vlastně tady hrát, tady to je vždycky rychlejší a myslím si, že jsme se s tím popasovali líp než hlava. Ten výsledek 5-1 vypadá na první pohled docela jednoznačně, ale asi to nebylo až zas tak jednoduchý. To určitě nebylo, jako ten výsledek je, my jsme dávali dneska, všechno nám tam padalo, hráli jsme dobře do brány, ale 5-1 tomu neodpovídá, oni hráli dobře, hráli až do konce, že jo, do poslední minuty, furt dohrávali, hrajou nepříjemný hokej, agresivní, furt se chtějí prát, hákujou, takže to určitě to nepříjemný soupeř. V hlavě jste dokázali první zápas vyhrát, ve druhém jste prohráli, tak můžete si z toho třeba i vzít ponaučení, tak abyste zítra dokázali vyhrát? Jo, tak v té hlavě vlastně ke konci, v té třetí třetině jsme hráli špatně. A i tak jsme začali ten druhý zápas, ale dneska si myslím, že jsme to zakončili dobře, tak doufám, že i zítra začneme líp a rozhodou vždycky začátky zápasů, no. Musíme se snažit hrát na 0-0, ideálně dát góla prvními a neinkasovat, jako to bylo v té hlavě v tom druhém zápase. A taky asi brankáři Honzíkovi jste nedali vlastně v sobotu góla, dneska jste to čarovali, nasázeli jste mu jich 5, tak kde jste našli ten recept? No tak tlačili jsme se do brány, chodili jsme do něj, provokovali jsme. A vlastně vytvářeli jsme si dobrý příležitosti, no. On chytá dobře, ale musím na druhou stranu říct, že náš golman chytá fantasticky, drží nás, jo. Z začátku vychytal, tam dva nájezdy na něj jeli v první třetině a on to po nás podržel a to nám vždycky pomůže. Fanoušci, vyprodaný stadion, skvělá atmosféra, co na to říkáš? Myslím, že super zápas, jo. Jak vyhráli jsme 5-1, fanoušci si to užili, my taky. Tak doufám, že zítra to zopakujeme.